No, ale myslím, že rychle babka. My máme tady samolepku, rychle babka. No, tak jsem byla mě nadšená prostě, jako, že se stalo jako něco prostě neuvěřitelného, jako celé to prostředí na mě působilo, že jsem prostě okamžitě bych tam zůstala a rodila bych prostě, jako cítila jsem se tam nějak doma a přístup prostě všech, jako do poslední tam v obyčejní sestry mi připadalo jako všechno takový, jako nějaký přátelštější, no. Ten celý den byl prostě skvělý, Martinovi se to taky hrozně líbilo, jako říkal, že prostě vůbec jsem jako nevěřila, že to jako může dopadnout nějak jinak. No. Takže jsem strávila celou tu dobu i s Martinem, prostě, který hned přijel a střídavě prostě jsme byli tam a střídavě v té vaně. A tam mě i ta porodní asistentka vyšetřovala, takže to bylo takový jako fakt jako příjemný soukromí. A v té vaně potom jsme si povídali vlastně s tou porodní asistentkou. To už jsem měla docela asi po 8 nebo po, to ono se tak jako střídalo, no, mezi 5, 10, 8 minutama stahy, to už docela jako silný, už to bylo docela takový drsný. Tak jsem byla v té vaně a oni tam se mnou seděli, prostě zapálili svíčky a povídali si se mnou a vždycky akorát se jako prostě jsem se vystyčila, že jo, zařvala, jak jsem se tam kroutila a pak jsem zase ulehla, pak jsem třeba chvíli usnula a začala jsem chrápat a probudila jsem se tím vztahem a oni tam seděli a smáli se mi prostě. A to bylo tak příjemný, jako jo. Fakt mám na to dobrý vzpomínky. No, nebo jsem ležela v tom pokoji svým na míči a Martin masíroval záda a už jsem si říkala, že to prostě nevydržím. A najednou mi přinesla ta porodní asistentka, úplně malinkatý miminka prostě. Abych si ho pochovala, abych věděla co, abych měla motivaci prostě. Tak to bylo parádní. To se obrátilo prostě během 10 minut celý, během 10 minut úplně. A tam jako je důležitý ten bod, jako když jsem začala tušit, že to, jako když jsem zaslechla toho doktora, že asi jako císař, jo. Tak to jsem najednou prostě úplně, to je prostě šílený, jako to jsem prostě, se mě zatmělo před očima a vůbec jsem prostě nemohla to jako pochopit vůbec. A říkala ti třeba, jaký máš jako nález, nebo vysvětlovala ti nějak jako třeba? Proč vlastně k tomu přistoupil, nebo jestli tomu dítěti se špatně dařilo, nebo... Vůbec takový... žádná diskuze. Já jsem byla rozhodla, já jsem nabrala síly a byla jsem jako fyzicky, teda nevím jak na tom, ale psychicky jsem byla rozhodnutá, že prostě porodím. Jakože ani náhodou jako jsem nebyla, jako... Ven jsem začala hádat a tak jako jsem začala mít jako nějaký blbý jako tušení. Ale prostě to je něco, jako kdyby ti někdo, jako v tu chvíli mi to připadalo, jako kdyby ti někdo řekl, že jsi třeba těhotná, kdybys nebyla, jako prostě nemožná věc, jako naprosto jako nepřijatelná, že já jsem hned, takže když to, jakoby, když mi to přišli oznámit, tak jsem Martinovi říkala, že prostě podepíšem reverse, že to prostě nejde, jako že ne. No. Jako to prostě byla jsem prvně vyděšená, jako že prostě vůbec jsem to jako nechtěla, jako vůbec... Ani náhodou, no. To byl prostě šok strašný. No. Ale pak jako vlastně, kdybych třeba, kdybych jako, to byl plánovaný císařský řez, nebo kdybych na tom byla jako moje sestra, která byla úplně vyčerpaná a přála si ho jako, tak bych byla jako šťastná, protože pak zase to jako by proběhlo skvěle, protože přišli tam jako, tam nastoupila života prostě parta jako, a začali pracovat, že jo, každý to prostě tam začal ty svoje nějaký ty... No a byli hrozně všichni jako milí, byla s nima řeč, jako dali mi ten epidurál, což prostě pak jsem zjistila, že není normální, jako Martin tam byl celou dobu se mnou, hrozně jako fakt skvěle mě uklidňoval, protože já bych byla schopná o tom si fakt odejít. Jo, já jsem byla prostě v úplném šoku, jako byla, no jedině, kdyby mě zastavila ta porodní asistentka, jo, která mi prostě řekla rázně, že mi to prostě napřed řekla ty pravidla a že to tak jakoby je, jak řekla. No nejdřív jsem si to jakoby, celou dobu jsem si to jako nechtěla připouštět prostě, vůbec jsem jako, no prostě vůbec jsem si to nechtěla připouštět a říkala jsem si vlastně, že jako to dopadlo v rámci možností, jak mohlo nejlíp. Ještě šlo o to, jako vlastně, že v té vaně jsme si povídali přes den, přes odpoledne o tom, jaká, o té cestě prostě toho mimina a jak je to důležité, aby se tu cestu prošlo a tak jsme to tak jako probírali vlastně
jak je to pěkný. A najednou prostě jsem věděla, že prostě ji nebude moc jako dojít, tak jsem prostě byla v panice. No. A vlastně mi jakoby pomáhá spíš vědět, že bych to asi jako bývala dokázala, než to, jak, než to, co říkají všichni, jako že vlastně to, že to opravdu jinak nešlo, že byl hrozně velký, že byl to už jako tam prostě oteklá voda a přenošený, že byl a tak. Že rozumově celkem jsem s tím jako, jsem s tím smířená, jako, ale ten pocit je mě hnusný, no. Takový jako furt jako, třeba furt se to jako vrací, no. Prostě takový jako selhání, asi je nejlepší slovo.